Zdravím vás pány a dámové, já jsem a navítám vás tu u zbrusu nové série ze hry Soulmask. Než se do toho ale vrhneme, menší poděkování. Tímto bych chtěl extrémně poděkovat všem členům tohoto kanálu, kteří se rozhodli finančně podpořit moji tvorbu. Je to neskutečný, děkuji moc krát a je to brutální motivace k tomu natáčet nový a lepší content. Také bych chtěl poděkovat vám všem za vaše odběry, lajky a komentáře u minulých videí a zároveň bych vás chtěl poprosit o like a koment pod tímto videem, protože vaše odezva je pro mě neskutečně důležitá a pomůže to videu v YouTube algoritmu. A v neposlední řadě navštivte můj Discord, který najdete v popisku videa, kde jsem se za vaši podporu rozhodl vám každý týden darovat nějaké Steam klíče. Tohle bude všechno a užijte si video. Při útěku před smrtícím obětním rituálem najdete na své cestě starodávnou mytickou masku. Tato maska v sobě ukrývá mocné znalosti a mění svět, který jste znali. Čelte drsným výzvám přírody, přežijte, zhromážděte následovníky a vybudujte si vlastní kmen. Proskoumejte a odhalte pravdy za tajemnou maskou. To je Soul Mask to je náš Soulmask. Je to nová survival hra, vyšla včera, vlastně když tuhle epizodu koukáte, tak ta hra vyšla včera. V předběžném přístupu, to už dneska samozřejmě známe. A mě nezbývá, než se do toho vrhnout. Jenom takhle na začátek řeknu, že celou sérii, kvůli tomu, že si tady vlastně upravujete svět formou dropu a tak podobně, tak budeme mít zrychlenou. Což znamená, že když to budete hrát vy na nějakým serveru, potažmo uh, solo a budete to hrát na nějakou normální obtížnost, budete hru mít celkově pomalejší. Říkám to tady dopředu, aby nikdo nenadával, jako eh, ty to máš zrychlený, máš tam větší dropy, seš pusy, nedokážeš to hrát normálně. Nejde o to, že to nedokážu hrát normálně, je to stejný jako u Konana, je to stejný jako u jakýkoliv RPG hry, teda RPG hry, u jakýkoliv survival hry, kterou jsme tady hráli, já to mám zrychlený kvůli tomu, aby jsme rychleji postupovali hrou a já vám mohu přinášet nový a nový content. Protože nerad točím cokoliv repetitivního. což znamená, že my hru budeme mít nastavenou prostě rychlejší, než běžně budete hrát vy na serverech, potažmo, vy třeba s kamarádama. Takže já nám půjdu založit svět a uvidíme se pak u tvorby postavy. Toto začíná pěkně, ty vado, no. <laughs> jaký tam zahybany, ale uh, jedna hra, co si, teda jedna věc, s kterou si tady ta hra servítky nebere, tak to jsou čůča teda. A už jenom kvůli tomu, že se radši budu koukat na ženský charakter, si ženský charakter vytvoříme, <laughs> já ho tady trošku poupravím a uvidíme. Tak mám tady něco málo vytvořenýho, nějaký, nějaký staty, který vám to povolí takže tady vidíte, jak to bouncuje. <laughs> prostě dokonce i zadnice bouncuje. <laughs> to je strašná chujovina, ty vole. Wow, to byl docela slušný jump, ty vole. A tady si vlastně vybíráte masku podle prakticky toho, čemu se chcete věnovat. Jo, co se týká masky eh, Civilization, je to maska, když si pročtete tady ty jednotlivé statistiky. Já vám je takhle přejedu, když tak si to stopněte, ať já tady netrávím čas, protože už to pročtený mám. Tak tohle je takovej, taková, dá se říct, tankovací maska. Eh, pak Rich, to je maska zase hodně zaměřená na range věci, protože vám to vlastně vylepšuje potom range statistiky, co znamená, že když chcete jet s lukem a tak podobně. A to, co pojedeme my, tak je Conquest. To je maska zaměřená na mílíčko, sneaking, zabíjení ze zálohy a to je to, čemu se chci pověnovat. Mám bílé vlásky, takže teoreticky to můžeme udělat takhle, že budeme mít zlatou masku. Já jsem první chtěl udělat tohle, ale to nám pak hodně splývá s vlasama, takže uděláme zlatou masku s bílýma prvkama. <laughs> A pojmenujeme se K. To je originální jak že ty vole. <laughs> jo, takže každopádně jdeme ten Conquest. Už jedeme masku na mílí. Ale je dobrý, že je to masku, kterou si vyberete, se promítne i do té skály, takže A jsme tu. to je mě to portlo rovnou někde na pláž, jo. Rovnou na pláži jsme. Ta mapa je obrovská, jak vidíte. <laughs> jako gigantická. My jsme tady na tady tom malým kousíčku. A uh, fakt je ta mapa obří. Jako obří, obří. Jo, tady máte různé ruiny, máte tady body zájmu. Uh, Rainforest Scout. Ultron Rainforest Scout. Spoustu věcí, které musíme odhalit. Já jsem tu hru hrál jenom chvilku, abych si uh, nastavil natáčení, nastavil kvalitu. Máme všechno na maximum, jo. Tak jak tu hru teďka vidíte, tak je to, když jsme úplně na max. Jo, takže... Uh, vlevo nahoře vidíte kvestíky, vpravo nahoře jaká je uh, teplota okolí, jaká je naše teplota, a samozřejmě kompas, takže i není to podle toho, kam se koukáme, no bo tam vidíte to světlý kolečko, kam se díváme a to červená ta šipička je, kam se kouká naše postava. Jo, vlevo nahoře teda questy, vlevo dole máte naše statistiky plus e, zkratky, jak se dostat do všemožných menu, ty se postupně hrou představíme, to se nebojte. Uprostřed dole, po levý straně HPčka, pak naše staty, jako je uh, energie masky, morálka, uh, váha, kterou můžeme nosit. Jak moc jsme uh, najezený a napitý, takže tady musíte samozřejmě řešit i jídlo a pití. Uh, a tak, a my pojedeme po questech a budeme si vysvětlovat vlastně všechno, co nám to říká. Jo, máme si teďka samozřejmě e, namířit na nějaký nejbližší křoviny a pozbírat z nich e, věci. Každá věc se vám tady jako profišenci e, levlí, jo, což znamená, že ono to je pak myslím, ne to jsou masknoudy, to jsem nechtěl. Já bych vám to rád ukázal tady profišenci tady máte proficiency, který všechny můžete maxovat, jo, jak produkce, což znamená, že nějaký armor crafting, craftsman, kiln, wood and stone, jo, všechno, co všelijaký věci budete vytvářet, tak se v tom můžete zlepšovat, tak i vlastně v kombatu podle toho, co budete používat. Já chci jít na dual blady, protože ty se mi líbily už v traileru. A pak u každý té efficiency máte za levely, kterých dosáhnete v té efficiency, různé věci, které můžete maxovat. Takže tady to je fakt hrozně moc. Pak je tady mastery, což znamená, že když pak nějakou zbraň používáte, tak se v ní vylepšujete. A pak samozřejmě vaše abilitky, které si můžete dávat. Tak máme pozbírat ještě šutry a kamení. Jak vidíte, tak se nám zvedá mining efficiency. Fakt nám to tady bude skákat rychle. Minimálně teďka ze začátku, protože ty první levly jsou jako uh, fakt easy, co se týká levlu A my, jak to máme, ještě zrychlený tak to bude skákat fakt rychle, jo. A jak říkám, je to kvůli uh, let's play, za normálních okolností bych to hrál po svým. Takže máme si přestečko otevřít campfire, odemknout si campfire, v tabulátoru si ho vykraftíme a teď ho máme placenout, a placenout to bude nejlepší na místo, někde na místo, kde aby jsme pak chtěli reálně vybudovat naši nějakou prvotní základnu. A já vám můžu jenom poradit jedno, já jsem zkoušel stavět na pláži, ale tam se pak jako dostanete docela do bodu, kdy jste omezený tím, že tady máte ty svoje tribesmeny, máte tady možnost, že se k vám vlastně přidávají uh, lidi a ty lidi pak můžou pro vás pracovat a oni pracují v nějakým okruhu od toho ohniště. Což znamená, že tady třeba krásný plácek, kde by se dalo úplně nádherně jako stavět, ale my zároveň budeme chtít být jako blízko surovinám, což znamená, že najít si jako fakt nějaký sweet spot a já bych chtěl být teda víc v džungli, i když prostě tady by se krásně stavělo měli bychom přístup hnedka jako k vodě, možná si tady uděláme potom třeba něco jako letní sídlo nebo tak, ale já bych chtěl najít nějaký plácek, který si tady třeba vyčistíme ve vnitrozemí, který bude fungovat, protože ti naši vesničani pak můžou vlastně e, chodit po, po okolí a sbírat suroviny, které tady jsou. Tak, já tady něco pozbírám, ať to tady trošku vyčistíme, No, se nám budou upgradeovat harvesty a tak podobně. To s tím už nic nenaděláme. <laughs> Máme to tady prostě trošku pobůstěný. Takže bychom si to založili. Tady budeme furt blízko té pláže a tady to vypadá jako celkem rovný plácek, ve kterým by se dalo stavět. Já říkám, já tady nemám moc jako proskoumaný ty části té mapy, abych věděl, ale myslím si, že tohle by mělo být úplně v pohodě já si tady projistnu ohniště někam takhle bokem. Tak máme si uh, odemčít primitive toolky. Jdem na to, uh, přes si máme vykraftit pikexu, Já si vykraftím prakticky rovnou všechny tři. Jak vidíte, tak se vám dávají i do týru, ve kterých se kraftí. Tak přehážeme si tady nějaký věcičky, dáme sekiru první, krumpáč druhý, tak, tak. Tohle si můžeme dát do inventáře. Já jsem omele vykraftil dva nože. Dobrý je, že tady můžete uncraftovat, jo, což znamená, že můžete věci rozebírat, takže když třeba pozbíráte něco potom z enemáků, tak to můžete normálně rozebrat a ten jo, ale jak říkám, máte, máte tady týry a tím jak se charakter vlastně v proficienci v tom craftingu zlepšuje tak se mu pak zlepšuje to, ten možnost toho uh, output, increased output no prostě zvětšuje se vám i ten stat toho že jak moc rare vám můžou padnout věci, jo Máme si vzít pekexu a ho pozbírat nějaký šutřisko. Nic těžkého, prostě to tady jenom vykopete. Máte z toho kameny krásná práce. Když si samozřejmě vmete sekiru, tak můžete zase posekat stromy. Když sekáte do stromů, tak vám padá uh, v, padají barky a branče a když ho úplně zničíte, tak vám padne i tady to uh, ty logy. To lepší tvrzený dřevo. Já se tady podívám ještě na nějaký tady z těch větších palem. Tady to totiž půjde hezky vidět, že nám budou padat jenom, jo, bark, branch a nad. A když to pokácíme úplně, tak nám spadne hardwood. Jo, to je to, co jsem chtěl, hardwood. Takže... A teďka si máme vzít cycle a pozbírat nějaký kytičky. Jo, takže se nám krásně boostne Harvest, z toho máme surovinky na kraftění provazů a tak podobně. Tohle můžete dost pravděpodobně znát, je to dost podobný jako v Arku, že jo? Takže... Uh, máme... Gear Tools, Bull Shelter, Recruit Tradesman, Against War, no, jo, bla, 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 press oh, O, open character interface, select the statue and improve, jo. Máme stat pointy, zase mám to navýšený, jo. <laughs> Takže nelekněte se toho, že vy třeba budete mít uh, statistik uh, statů, který můžete někam dát míň. Každopádně, Perception nám zvedá věci jako Coma Resist, uh, Production Output a je hodně zaměřený pak samozřejmě na uh, Luky, jo. Což znamená, že na jejich damage, na to, jak jste s těma přesný. Agilita uh, zase je tam. Je tam Paralysis Resist, takže jste rezistentní proti paralýze. Zase jste produktivnější. A pak je tam Spear Damage, Blade Damage, Dual Blade, Gauntlets a celkový Attack Speed Mine Weapon. To je to, co my pojedeme 100% Pak je tady samozřejmě Fyzík, což vám zvedá HP, Resistance, Chill a Flame Resistanty. To, jak rychle se vám vrací HP. A Poison a radiation uh, vám sundává z těla mnohem rychleji, když to máte maximum. Tý. To pojedeme taky. Pak je tu endurance, což vám zvedá prostě staminu a zmenšuje její kost na věci, které děláte, což taky pojedeme. A pak je tu samozřejmě strength, kde se vám zvedá load, poison resist, kolek zase collection efficiency a zvedá se vám damage s greatfordama, Hemrama a tak podobně. Vzhledem k tomu, že já chci jet jak dual, dual Blade, tak se mi strašně moc líbí i uh, obouruční zbraně. Jeden z důvodů, proč jsem si tady nechal dát těch pointíků hodně, je, že já vlastně chci jet prakticky každý z těch stromů. <laughs> Protože zároveň bych si chtěl zastřílet i z luku. Je to takový, že já nechci být zaměřený čistě na jednu zbraň, uh, jelikož je tohle let's play série, já nechci dělat uh, více sérií kvůli tomu, abych se zaměřil na více rozbraní. Takže jsem si nechal, aby se mi dávalo víc statistik pointů a já je tak mohl strkat vlastně do všeho. Jo, takže já si to tady tak naklikám a my pojedeme ten strom fakt jako zaměřený čistě na všecko. Jo, takže si zvedneme všechno ečkem pěkně o, si přidáte bodíky mezerníkem si je o, aloknete, co znamená, že se nám začne zvědat i load jo, což je něco, co samozřejmě chceme bum tady by se nám to mělo přepsat ne, když jsem přidal do strength, jo, 122, krásná práce takže se nám přidávají prostě statistiky v tom, co chceme A máme si odemčít primitiv v zbraně Jdeme na to, to je tady Máme si odemčit spír a já si odemču zároveň i bow a prakticky všechny tady tyhle věci to je dobrý mít a máme si vycraftit uh, wooden spír Takže tady zajdem, vycraftíme wooden spír Já si rovnou vezmu i shield, vidíte, že se nám hodilo rovnou v excelentní uh, tý. Tak, já to tady trošku přehážu Ty věci To dovrátím semka Shield dáme sem Tak Tak, máme i štít Můžete se pravým pěkně bránit A máte štít uh, f -cam. můžete To kopí hodit A když znova zmáčknete Tak uh, ženská je inteligentní Nebo vaše postavička je inteligentní A má to na provázku a díky tomu můžete jít a lovit zvířata jako třeba tady tohle. A on se vám i přitáhne. Krásná práce. Pak si vezmete kudličku. Já mám na šestce. dojdete k tomu. Můžete si toho tapíra savenout jako data. Máte tu dokonce hunting lock. A je tu dokonce i Hunting Promotion. Což znamená, že vy expíte svůj uh, hunting já nevím jak to říct, prostě svůj status v lovení, <laughs> je tady toho fakt šíleně moc, ta hra má extrémně moc v obsahu, proto jsem na to tak strašně moc nahypovaný, jo, máte tady klan, máte tady tribe, máte tady hunting, nějaký uh, tripy, který plníte, jo, tady je zase nějaký table, v huntingu máte prostě ten promotion, máte tady hunting log, takže tady si můžete zapisovat, co jste kdy ulovili, hunting gallery, což uh, vám ukáže, co jste ulovili. Uh, co, co, už máte vlastně zapsaný. No, a pak normálně kudličkou vykucháte, máte z toho maso, kůži, nějaký zuby a další, další věci. Na mapě se máme podívat na nějaký lokace. Uh, jo, což tady máte třeba tady tuhle lokaci, to je jasný. A kvěčkem máte Uh, life perception, což dělá takový jako odhalení. Funguje to jako, v, myslím, v asasínech jste měli takový to, jo, že vidíte uh, to zvíře, který třeba chcete, takže se vám takhle vlastně ukáže. Můžete si hodit F, jeb ho, přitáhneme ho a dokucháme ho už tady je růčo. Krásná práce. Vememe kudličku, a vykucháme z něho zase všechno, co potřebujeme. To, to prostě, ty, typický věci, to určitě, jako člověk zná z jiných her. Tak já si tady vyčistím trošku podlahu, protože budeme pak stavět. Uh, jo, máme si vycraftit Cooked Meat, takže tam dáme takhle, dáme Craft All. What the fuck, my máme 90. 90 masa, jako proč ne? Tak můžeme tam dát nějaký fuel, e, splitneme to na pár, ok, a hodíme tam fuel, to se nám prodlouží na nějakou dobu. Já tam klidně dám všechno, ať tam jede 3 hodiny. Ono se to díky tomu i trošičku, jako koukám, možná i zrychlilo. A můžeme to maso samozřejmě sežrat. <laughs> Já se podívám, jak jsme na tom zase v charakteru. Tady se nám samozřejmě zvedají naše statistiky. Wow. Nevím, kde jsem vzal endurance na 19. Ono je to asi těma, že jo, jako itemama, co máme. Ne, zvedá se to přes itemy. Vypadá, že by nám zvedalo maso ne K čo? jak jsme mi docílili toho, že máme takhle boostnutý charakter no to nevadí, já se budu snažit udržovat tak nějak jako všechno v rovnováze ať máme všechny staty stejný tady nějaký tutoriály nepotřebujeme samozřejmě přes Tčko Basic Building jdeme na to Basic Building, odemčeme všechno Zatím to stojí 0 pointů. Tady vidíte, kolik vás to stojí pointů, kolik pointů ještě máte. Tady ty základní věci vás stojí fakt jako nulu. Prestráv a máme vycraftit uh, rope. Já tady dám automaticky craft all. Jo, on se nám samozřejmě bude zvedat i uh, waving proficiency. Tím se nám to bude samozřejmě uh, zrychlovat, když se tady podíváme sem. Tak se nám tady ten, staty, tady ten stat jako zvětšuje, což uh, ho zrychluje a zvětšuje nám to možný output. No, takže když se podíváme teďka, jo, tak máme už 3,5. Krásně se nám to zvedá tím, že kraftíme. Tady toho materiálu budete potřebovat jako nesmyslně hodně, takže se ho nebavt, nebojte vykraftit a kraftit ho ve velkém množství. Tak přes téčko si máme linen dír, což uděláme, to je tady, vykreftíme, od, odemčem si obojí, teďka to po nás bude chtít, teď si vykreftíme látku, jo, že ji budeme potřebovat 20, já si tady rovnou ještě vezmu uh, tohle a budem natěžit další věci další tady ty materiály potřebný na lana a tak, protože toho fakt budete potřebovat jako obrovskou hromadu, obzvlášť když potom budete stavit budovy. Další, jo, tady, tady, to pak uvidíte, že ty, jako to množství těch surovin je absurdní a mít tady všechno nastavené na základní hodnoty, tak tady trávím u jednoho videa prostě x hodin času a vzhledem k tomu, že já vám chci přinášet ten content a chci vám přinášet co nejnovější a nejrychlejší ten content, tak to máme nastavený prostě zrychleně. A Buď to přijmete, anebo se na to nemusíte dívat. To je prostě nejjednodušší věc, co vám na to můžu říct. Uděláme si pants, uděláme si shoes, kostium, gloves, stone necklace, to rovnou to na sebe nahodíme, jak vidíte, tak tady už máme prostě fine, takže tady máte možnost vycraftit good, fine, uh, excellent, a pak si myslím, že je to už leg legendary, co jsem zkoušel já, tak jako po svim. Když jsem vykraftil něco, tak mi to tam hodilo. Dokonce i legendární status toho. Takže tady můžete vykraftit ty pěkně legendary. Tak kosu schováme. Krásná práce, co tam máme rám? Uh, basic weaving. OK. Uh, to je kde. Tak to je tady. Enter knowledge, technology for basic weaving. Simple bandáž, jo, jasný, ono nám to. Hře bandáž. A to bych měl muset umět psát. Tak. Vykraftíme dvě, protože to po nás chce čtyři. Krásná práce. Máme to, myslím, na sedmičce, což po nás chce, aby jsme to použili. Tak to použijeme, ono nás to vyhýluje. Co to máme dál? Prestap to Open Crafting Bar and Touch Foundation. To už je právě to, kde budeme stavět. Já dám vycraftit všechno, co půjde, což je 13. Mohl bych si z dát z ruky tohle a jo, jemnou si tohle semka. Krásně. Takže na osmičce budeme mít Foundation. Tak. A stavění je tady dost podobné jako v jakýkoliv jiný hře, takže já tady začnu docela vejškově. hodně nás to pustí jako do vejšky, ne že ne. Šup. A budem tady stavět. Tak. Ze začátku uděláme takovou jakousi bednu. <laughs> Možná to časem budu vylepšovat, já nejsem moc přes building, já si vždycky postavím nějakou budovu, pak ji sem tam jako vylepším. A tak, že jak to znáte třeba z No One Survive, e, jakým způsobem já funguju. E, já si to tady spíš totiž udělám takovým stylem, že si tady udělám něco jako přecínku e, ten barák, i když bude mít podlahu ve formě kostek. E, koukám, že mi došlo, co mi došlo. Roup. Tak, mi vycrafti všechnu roupu, kterou můžeš, kámo. No, tak si, i když to bude jako podlaha, podlaha, jako kostka, tak to, co uděláme, je, že uh, si tam udělám nějakou, nějaký balkónek, nebo prostě to, takový to předtím nevím, jak se to jmenuje. Uh, veranda, dá se říct, veranda, myslím. Takže, hele, dostal jsem kalajt, což znamená, že bych mohl vykrvtit prstínek konečně. To vám teda padá ze šutru, jak tak na to koukám. Tak. Já tady chci zlikvidovat nějaký kytičky, nám to tady nezavazí. tady se válí po zemi hromada surovin. Aby jsme to tady mohli trošku rozšířit. Jakmile dokraftíme věci. Já se zase podívám na charakter, máme tady dalších 9 pointíků. Vyrovnáme tady všechno na 20, teďka 20, krásná práce. 22 Už uneseme ty 132, ale už máme jako 68 narváno na sobě Což jako pak budeme muset někam vyházet Tak, ring nám zvedá maximální HPčka a tak Arm Resilience Names Už máme prstínek Eee Bodůvky si nechte tady pěkně prosím A dejte mi craftit další Foundationy 28 je asi zbytečně moc nevím, dáme třeba tolik. Tak a postavíme to tady ještě dál. Tady bych chtěl ještě o jedno, určitě. To rozšířit. Krásná práce. Nice. To se mi docela líbí. Tady by mohla být právě ten, ten a tady už by byl baráček, což znamená, že já to ještě budu rozšiřovat určitě tímhle směrem. To je nad slunce jasné. Tak, takže ještě, ještě tady dáme tři. Takže ještě si vykraftíme tři. 2, tři. Uf. tak, postavíme. Super. Co tam máme dál? Down of the new tribe, bonfire. Jo, takže ono už to po nás chce, aby jsme rovnou přeskočili do dalšího věku. Dá se říct, že do takového, že se tady přeskakuje prakticky jako v věcích. <laughs> nevím, jestli bych to tak jako nazval, ale vypadá to tak, protože tady máte vlastně campfire, to vám odemyká základní věci, pak máte bonefire, lepší věci, pak máte brown pit bonefire, jo, tam už máte bronzové věci, iron pit, ironové věci, uh, steel pit a pak fine steel pit, jo, takže tady se pak můžete dostat na úplně nějak, nějaký enchanted gauntlet, ty vole, a ancient Dual Blade a potřebujete na to Steel Dual Blade a Mysterious Alloy a Jade a Gold Obsidian a Mysterious má Ma Magnet, jo. jo tady budeme mít ještě jako, co dělat, aby jsme se dostali jako do tady těchto krásných věcí. Tak. Uh, máme ten... Jo, já jsem ho neotevřel. Super. Jsem o tom kecám, a neotevřel jsem ho. Teď ho máme i vycraftit. Tak a máme ho placenout Ono to po vás chce, aby byl pak i pod přístřeškem Já nevím jestli to teda jako prakticky pak placenout A mít to někde jako v budově Já tady tímhle směrem ještě, když tak budu potom budovu rozšiřovat uh, Tady budu chtít vchod což znamená, že teoreticky to můžem placenout uh, Nevím, nevím no jak to, jak to Ono to po vás chce totiž postavit tomu pak přístřešek. Jo, aby, aby ten bonfire byl chráněný proti dešti. A nevím, jestli to postavit jako v budově, nebo tomu prostě udělat jako nějaký samostatný, samostatný přístřešek. Co nám vůbec dovoluje jako to stavění, když se na to podívám. Jsou tam něco jako sloupy? to je to wall lamp. Nějakým způsobem to jako udělat. Ten bonfire. Aby nebyl jako v té budově, ale mohl stát i mimo budovu. On zabírá, já nevím kolik zabírá místa, on to vypadá, že 3x3, že? Jakože, když ho dáte jako do prostřed, tak je to prostě 3x3 vejška. Já to nechci mít jako v baráčku. Já bych tomu nejradši postavil jako nějaký samostatný. Takže uděláme takhle. Jo, já jich stejně mohl maximálně těch 9. Takže bonefire na chvilku odložím. Vezmu si... Jo, oni už se mi hodili do toho inventáře, super. A já postavím tomu tady nějaký samostatný. Mohli bychom si k tomu dát jako nějaký přístup, takhle. Takže ještě budu stejně potřebovat další. Ale postavil bych tomu Wow, mě hoc bylo víc, než jsem čekal. Jo, že si tady dáme jako vchod z našeho baráčku, přímo k tomu bon bonfireu A bonfire ale postavíme tady. Tak, to prohodím. A postavíme ho tady tak nějak jako uprostřed tohohle. Krásná práce. Vlezeme si do něj a on chce hardwood, jakožto to palivo, na to, aby fungoval. Uh, náš první kámoško se tady zjevil. Krásná práce. My ho přijmeme. Je to level 23, což je hustý super. Uh, no, teď to tady píše: Craft, touch, building materials and build cover, shelter to keep your bonfire safe from rain. To znamená, že by ho tady teďka musíme obestavit tak, aby byl ukrytý před uh, před deštěm každopádně lidičky já natáčím nějakých 42 minutek což znamená, že takový 30 minutový video z toho 100% bude, což jako otvírák je úplně plnohodnotně fajn za mě já doufám, že se vám tohle video líbilo že se vám bude líbit série tady ze Soulmasku pokud ano něco pomějte hodit like pokud chcete vidět další videa vycházící na daily bázi hoďte odběr, nějakou konstruktivní kritiku dolů do komentářů, protože ta se vždycky hodí pobustí to mě i samotné video Nezapomeňte se podívat do popisku videa, kde najdete můj Discord, kde každý víkend rozdí, rozdávám Steam klíče a Discord AG týmu, kde najdete další malé tvůrce. A mě nezbývá, než vám poděkovat, za to, že jste to dokoukali až sem a uvidíme se u další epizody. Čau, čau!